Vítáme vás u už devátého dílu našeho podcastu Na pivu z analytiky. Od mikrofonu vás zdraví analytický tým investiční platformy Portu. Moje jméno je Lukáš Raška a se mnou jsou tady moji kolegové Marek Pokorný. Ahoj. A Marek Malina. Ahoj. Doufáme, že vás naše investiční pivo osvěží a bude vám chutnat. Opět vám přinášíme shrnutí toho nejzajímavějšího, co se událo ve světě financí a investic. Tentokrát se podíváme za události za poslední měsíc, ale také za celý uplynulý rok. Tak já bych začal asi nejdůležitější událostí, která se tento měsíc stala a to bylo zasedání Fedu, který vlastně podle očekávání ponechal úrokové sazby na v pásmu 5,25% až 5,5%. Krok byl očekávaný a i když vlastně šéf Fedu Paul řekl, že si nechává nějaký prostor pro příští rok na případné zvýšení, tak už se spíše můžeme bavit o nějakém definitivním konci měnové politiky, protože inflace se snížila, v USA klesla na 3,1%, což je oproti říjnu o desetinu míň. A reakce trhu byla velmi dobrá, trhy vlastně od včera rostly, index S&P 500 připsal přes procento a půl. Tak a vlastně Pavel se podobně vyjadřuje už Trošku další dobu, že si pořád tak nějak nechávají v americké centrální bance ty dveře k případnému zvyšování ještě otevřené, ale trhy už to vidí jinak. Vidí to, že se zvyšovat už nebude a už se, baví, už se zabývají hlavně tou otázkou, kdy se bude snižovat a reagují přesně na to i akcie. SP 500 za poslední měsíc už přidal skoro 5%. A když se podíváme na celý rok, tak od začátku roku už se připsal 23 Takže v Americe, alespoň hm, z pohledu akcí, v tomto roce výborná nálada. Tam Pavel i nastínil nějaký cyklus snižování příští rok, a v té nové prognoze už se počítá, že, že sazby můžou klesnout až od nějakých 75 bodů což je o 25 bodů víc, než se čekalo v říjnové prognóze. Takže ještě vlastně se zvýšily ty očekávání ohledně snižování sazeb v příštím roce. Ano, a těchto 75 bazických bodů, o kterých by mali klesnout úrokové sazby, by mali prebehnout v troch kolách. A velmi podobná situace panuje i v Eurozóně, kde ECB vlastně mala taktěž zasadaně a rovnako jako v USA ani ve Eurozóně nás Pravděpodobně nebude čakať už ďalšie zvyšovanie sadzieb, ani už tentokrát bola sadzba ponechaná na 4,5%. Väčšina analytikov sa zhoduje na tom, že znižovať úrokové sazby sa začnú v druhém kvartáli ďalšieho roka a je to z dôsledku viacerých faktorov. Tým najdôležitejším je pravdepodobne to, že inflácia klesla už na 2,4%, čo je teda blízko 2% cieľu. Zároveň druhý dôležitý faktor je, že európska ekonomika výrazne spomalila a už Index nákupných manažerů, takzvaný PMI, naznačuje, že by se ekonomi, ekonomika eurozóny mohla dokonce ocitnout dalším čtvrt roku v recesi. Ťahajú dole najmé Německo, největší ekonomika, která už v recesi vlastně je. V návaznosti na to se ale naopak vlastne daří akcím, kterým už vlastne akcionáři už nejak začínají vyhlížet to snižování vlastně trošku předbíhají, řekněme, tu, třeba tu ekonomiku, které se zatím tolik nedaří a třeba index Eurostox 50 za poslední měsíc připřel přes 6% a od začátku roku 2023 přes 18%. Takže jak americkým, tak evropským akcím se v tomto roce daří. Ano, a ty evropské akcie dokonce v posledních týždňoch nějak znižovaly náskok těch amerických akcí. Mm -hmm. A myslím si, že právě si zaznamenali 5 rastový týždeň v rade. Já bych ještě doplnil, že na maximech je i německý index DAX, který je navzdory e, německým problémům v ekonomice v tento rok vzrostl o 20% a za poslední měsíc, nebo řekněme od listopadu do půlky prosince o 15%, takže drtivou většinu z toho vlastně zaznamenal v poslední měsíci a půl. Když se bavíme o těch maximech, tak S&P 500 se vlastně také blíží těm historickým maximum, ještě na nich úplně není, ale blíží se jim naopak, ale index Dow Jones to je takový další známý americký akciový index, tak ten už vlastně na ty maxima dosáhl. Už v minulých dílech jsme se vlastně rozprávali o tom, že akcie tých malých firm, které nejvíc ovlivňují vysoké rokové sadby, z sa obchodujú za historicky najnižšiu cenu oproti tým velkým kapitalizovaným firmám, které združuje index SP 500. Takže těto malé firmy, které jsou obsiahnuté v indexe Russell 2000, tak s výhľadom na to znižovanie úrokových zasadzieb, o kterých jsme teraz hovorili, tak sa konečne začalo dariť a od konca oktobra si pripísali 19%, čiže aj tie začali rýchlo znižovať vlastne náskok tých väčších akcí a je teda dosť možné, že tento proces bude teda naďalej prebiehať. Komu se naopak nedarí, respektíve akej trede sa nedarí, jsou rozvojové trhy, najmä ťahe ich nadol najmä Čína, ktorých akcie, například index Hang Seng, sa obchoduje na úrovniach z roku 2006, čiže naozaj tam sú veľké problémy, ako politické, tak i ekonomické. O situáciu trochu kompenzujú napríklad indické akcie, Nifty 50, čiže indický akciový index je na svém historickom maxime, ale no, keďže najväčšie zastúpenie v tomto indexe majú práve čínské akcie, tak v tomto roku se drží i index stále okolo 0 a rozvojové trhy můžou tak skryvat možno potenciál do budoucna. Já bych ještě doplnil k té číně, že ta ekonomice se tedy nedaří a dokonce zaznamenala teď deflaci, nějakou mírnou deflaci v meziročním vyjádření. Bylo to z velké části způsobeno e, nějakou velkou úrodou, tím pádem klesaly ceny potravin, ale... Mm, asi to trošku i odráží vlastně celkový ten stav v letošním roce. Stále je čina uh, zápasy s tím, že ta spotřebitelská důvěra mm. je nízká, lidé málo nakupují a je to možná i způsobené s nějakou nervozitou okolo mm -hmm. toho developerského trhu, který je v problémoch. Já určitě souhlasím, ještě bych ti doplnil s těma uh, malýma, s těma akcema malých společností že v porovnání vlastně třeba s Big Techem vodí mají tu výkonnost opravdu jako malou, co se týče třeba tedle rok, ale vlastně, jak si říkal, tak když Fed bude v příštím roce snižovat sazby, tak si myslím, že je fakt důležitý nekupovat jenom prostě ty Big Techy a ty velké společnosti, které jsou v těch indexech, ale i třeba tam mít nějaké zastoupení z těch no. menších společností. No už i historické, historické data dokonce ukazují, že právě akcie těchto menších společností mají vyšší výkonnost, mm -hmm. ale tam třeba zároveň ráta s tím, že mají i vyšší volatilitu, mm -hmm. čiže i investor při podstupuje vyšší riziko. Mm -hmm. uh, když jsme se bavili o těch úrokových sazbách, tak se možná můžeme podívat i na dluhopisy. Uh, v minulém díle jsme se bavili o tom, že výnos vlastně u desetiletých státních amerických dlhopisů dosáhl na 5%, což byla situace, která se řadu let nestala, ale to už neplatí, protože s tím, jak se začalo vyhlížet právě to snižování sazeb, tak klesá ten výnos těch nově vydávaných dlhopisů. Momentálně někde kolem 4%. A s tím, jak klesají ty výnosy Těch dlhopisů tak roste jejich cena. Což se projevilo na tom, že dlhopisy zažily v listopadu nejlepší měsíc za posledních nějakých 40 let. Ano, čiže můžeme konstatovat možná, že doba dluhopisů konečně přišla. To už tady párkrát bylo, ale, <laughs> ale konečně teď, je to. Tu. Teď už se to asi fakt vyplní, protože vlastně, jak říkal Lukáš, ceny se hýbou naopak mm -hmm. oproti výnosu, takže. Tenhle, tenhle rok měl být vlastně nějakým rokem dluhopisů a spíše se očekávalo to, že akcie tolik neporostou, ale vlastně nakonec to dopadlo trošku jinak. Akcie rostly a dluhopisy, ceny těch dluhopisů spíše padaly, ale teďka se to vlastně v prosinci se to obrací nebo v listopadu a v prosinci se to obrací. Ano, tě prognozy vlastně dlouho nevychádzali, proto, lebo inflace se držala vyšší mm -hmm. a tím pádem i centrální banky reagovaly tím, že ponechávali uh, úrokové sazby dlouhší a vyššie. Ono vlastně to prostředí těch vysokých sazeb i nahrávalo méně rizikovým aktivům, uh, což třeba oproti kryptoměnám jsou akcie, ale teďka vlastně s výhlídkama nižších sazeb se začíná hodně dařit i Bitcoinu který vlastně jen za poslední měsíc vzrostl o, o 19% a od začátku roku skoro o nějakých 160%. Mnit. Ale tam vlastně hraje jako víc faktorů, nejen příznivá monetární politika, ale i například nějaké to ETF od BlackRocku, jak tam byly spekulace o zavedení spotového, spotového ETF na to, že by si investoři mohli kupovat Bitcoin pomocí ETF a ne napřímo na burze. No, Bitcoin je vlastně, dalo by se říct, takovým v uvozovkách trošku vítězem tady z těch hlavních, možná, alespoň v tomhle roce, protože letos více než nějakých 150 To je slušné. Je třeba říct, že samozřejmě k těm maximum z roku 2020, z prosince roku 2021, jedno. tuším, má ještě daleko. Momentálně je to nějakých 42-43 tisíc dolarů, za kterých se obchoduje. Ale uh, bitcoin a kryptoměny obecně se v loňském roce hodně odepisovaly, ale to se zdá, že se vrací ve velkém na scénu. No Bitcoin vlastně ještě pomáhá ten halving blížící se. Je to tak, ten bude někdy v, v březnu v příštím roce. Halving vlastně je, že... Uh, uh, na polovinu se sníží odměna za, za těžbu, těžbu nových bitcoinů. A sníží se i jejich počet teda nebo? Počet ne, ale sníží se jakoby ta odměna těch, kterou získávají ti Jasně. Nedarí se ale iba bitcoinu, teda takzvanému virtuálnému zlatu, ale i tomu skutečnému fyzickému zlatu, které se obchoduje na burze, protože to dosáhlo nový historický rekord, když dosiahlo cenu 2089 dolarů za trojskou uncu. O cenu zlata vlastně tlačilo nahor faktorů. Jedním z nich bylo oslabování dolára, ale i mnoho dalších. No zlatu vlastně hraje do karet víc věcí, včetně nejistoty nějaké geopolitické. Naposledy bylo na maximech za covidu, kdy prostě nikdo nevěděl, co se stane. Tak lidi chodili do zlata a teďka vlastně, když je nejen válka na Ukrajině, ale i v Izraeli, tak z toho zlato samozřejmě to je je Klasicky bezpečný prístav. Ale když se na to podíváme z toho pohledu jakoby za celý rok, tak je zlato na tom, řekněme, podobně, ne, nejsou to takové zisky jako třeba u Bitcoinu nebo u dalších akcí, je to nějakých 10% od začátku roku, což je samozřejmě slušné na to, že zlato bývá, že akcím se vlastně dařilo a zároveň se daří i zlato to se tak často nevidí. Tam ako určitě třeba vzpomenout, že zlato by nemalo být nějakou hlavnou zložkou investičného hmm. portfolia, skor možno jako nějaký doplnok, protože zlato v podstatě jako kov nevytvára žádné hodnoty, tě vytvárají investice jako akcie alebo dlhopisy, protože tam právě ta kapitalová investice dokáže vytvářet hodnotu. V podobě, povedzme, zisku, ale uh, zlato hovorím, funguje skoro jako ten bezpečný přístav. Když už nefunguje jako bezpečný přístav, což se třeba stalo loni, ale to prostě nefungovalo nic, tak uh, aspoň jako zlato odepsalo nejméně ze všech. Ale jako loni se nesplnila ta poučka, že prostě ochrana před inflací, to zlato jako nepotvrdilo, ani loni. Jak to tak? Mohli bychom se ještě podívat na ropu, protože tam se dělali pohyby na trhu těž. My jsme to probírali už minule, že vlastně cena ropy rostla na základě toho, toho konfliktu, který vypukl v Izraeli a vlastně v Gaze. Ale od té doby, ono to je vlastně bylo někdy 10. října, tuším, byly ty první útoky a vlastně za ty poslední tři měsíce ropa zlevněla o nějakých 20%, takže zas až tak, nebo ta prvotní reakce byla hm, šok, se, to byl šok. byl šok, ale od té doby uh, tam, ta řekněme panika, ale asi to nebyla úplně panika, ale nějaká ta uh, nálada toho, že, že ropa bude zdále zdražovat a třeba se sníží její nabídka, tak trošku opadá. Je to, to přitom zajímavé, pr protože právě členské krajiny Karteu OPEC teda ropného kartelu sa nejako zaviazali k tomu, že dobrovoľne budú znižovať ťažbu, čiže sa zniží ponuka, čo logicky má za následok naraz ceny ropy, tak tentokrát sa to nestalo a to najmä z dvoch dôvodov. USA ukázali, že majú vyššie zásoby ropy, ako sa očakávalo a zároveň nejaký výhled ropy znižuje to, že čínská ekonomika, čo je najväčší spotrebovateľ ropy na svete, je stále teda v těch problémech a teda výhled na dopyt v Číně je relativně slabý. Tak když to nějak shrneme, tak trhům se letos opravdu dařilo. Vlastně v porovnání třeba s Loňskem připsala většina aktiv dvojciferně běžně a potvrdilo se tak naše tvrzení, že investoři by neměli prodávat ve ztrátě a vlastně náš shrnující článek za minulý rok končil větou, že věříme, že uplynulý rok bude mnohem lepší a to se potvrdilo, myslím, dvakrát, takže jsme měli pravdu. Skutečně se darilo, můžeme znova povedať, že nejprve se očekávalo, že to budou dlhopisy, teda ta investičná trieda, které se bude dariť. Tím se začalo dariť až teraz na konci roka, ale ten rok 2023 můžeme označit za akciový, protože výborné přírastky, výborné zisky si zaznamenali americké akcie, ale aj japonský trh, můžeme spomenout indické akcie, které jsou na vrchole a teraz na konci roka teda opět se darí i tým evropským akciám. V podstatě jediným akciovým trhom, kterým se nedarí, jsou ty rozvojové trhy na čele s Čínou. Čínu ale obvykle nedoporučujeme mít nějakou větší expozici v portfoliu, protože se jedná o rizikový trh a když už investoři jako chtějí mít nějaké zastoupení Azie, Azie tak Čínu spíš dlouhodobě doporučujeme fakt jako v málo procentech. No? A když ak jdeme ještě v podstatě hodnotit nějak rok 2023, tak to můžeme zároveň označit jako návrat kryptoměn, alebo můžeme rok 2023 vypíchnout určitě umělou inteligenci, protože hmm. ta se dostala do našich životů v tomto roku viac ako kedykoľvek predtým. Je pravda, že hodně se dařilo těm technologickým a zvláště nějakým těm akcím, které jsou nějak navázány na tu AI, umělou inteligenci. A to byl asi hlavní tahoun v tom letošním roce. Myslím si, že to takhle můžeme říct. O AI bylo slyšet úplně všude. I my jsme to tady několikrát zmiňovali. A zdá se, že... To nebyla jenom nějaká bublina, nebo zatím se zdá, že to nebyla nějaká bublina, ale že nějaké to využi... reálné využití AI máme a ještě přijde i další. Za mě to určitě bublina není, je ta produktivita práce. Náraz produktivity práce tam je enormní, A i nějaké výhledy výzkumných organizací na to, ako můžu pomoct zvyšovat rast HDP do konca uh, krajiny je, velmi veľmi priaznivý. Čiže rozhodne by som to nepovažoval za bublinu ako povedzme dotkom v roku 2000. No tak chlapci, tak vyzeral rok 2023 ako si myslíte, že ak, aký, aký, bude ten rok 2024, čo budú hlavné témy, čomu se môže dariť, aký přístup by mali možno ľudia zvolit? Tak já ja si myslím, že investoři by se hlavně měli držet uh té dlouhodobé strategie, což je nějaké pravidelné investování, nespekulovat na pokles nebo růst trhu a opravdu vlastně přikupovat pravidelně, i kdyby se trhům nedařilo, což je to prostě možné, že by se jim nedařilo, protože ten růst byl letos abnormální, můžeme se dotkat poklesů, stagnace, ale spíše bych řekl, že to bude opatrnější ten růst, hmm. pokud nějaký bude ale to neznamená, že by rozhodně investoři neměli investovat, protože kdyby ten nedůst nastal, tak by mohli přijít o potenciální výnosy. Já si myslím, že rozhodně už nebude v příštím roce takovým tématem jako letos inflace. To jsme tady vlastně řešili v každém dílu a má to svůj důvod. Ta inflace byla vysoká, ale to už je v podstatě už skoro za námi. Nemáme úplně vyhráno, ale z velké části je nějaká doba vysoké inflace teď už spíše pryč. Teď samozřejmě ještě uvidíme, jak to dopadne na začátku ledna, kdy firmy často přeceňují, ale hm, ty největší šoky, které následovaly po nějaké energetické krizi, jsou zdá se za námi. Tak posouváme se k tématům, které nás zaujaly. Já jsem si vybral společnost AMD, která zatím vyvinula nejvýkonnější AI akcelerátor. Ten má konkurovat NVD, která, se vlastně, která je považována za lídra v oblasti umělé inteligence. A podle společnosti dokáže tento akcelerátor spouštět software rychleji než konkurenční produkty šéfka společnosti dokonce uvedla, že díky tomu by se velikost trhu s inteligencí v následujících čtyřech letech mohla vyšplat až na 400 miliard dolarů, což je zhruba dvojnásobek, než co řekla v srpnu tohoto roku. A na to investoři slyší a vyhnali vlastně AMD akcie za poslední měsíc hodně vysoko. Teďka nevím přesně, kolik, o kolik zrostli, jestli se někdo nezaznamenal, ale určitě o 15% zhruba. Boli to za posledné týdny, jsou to určitě v desítkách procent. To, že AI velkým tématem dokazuje i uh, společnost Google, která představila svůj uh, vlastní jazykový model Gemini, a nebo Gemini, teď si nejsem jistý, jak se to čte. Ale uh, sklidila ze začátku aspoň velký úspěch. Bylo to s uh, velkou slávou. Dokonce se tam Google nebal pustit i do konkurence, když uh, ukazoval nějaké statistiky z nějakého testu, které jako měly dokázat to, že vlastně ten jejich model je lepší než uh, chat, chat GPT od OpenAI, ale uh, zdá se, že to nebude až taková sláva, protože e, vyšlo později najevo, že e, nějaké ty e, ukázky z té prezentace byly trošku přikrášlené vlastně. Já ja bych se jen doplnil, že ta Gemini AI dokázala rozoznávat obsah, který byl vo videu alebo v obrázkoch, dokázala správně identifikovat a za každým, povedzme, keď na videu někdo kresl na obrázku a přidával tam nějaké věci, tak ta umelá inteligencia hned věděla reagovat a identifikovat vlastně, že čo se děje. Ona je vlastně, myslím, dokázala určit, co je vhodnější třeba, jaký obrázek se na co víc hodí, nebo že ve videu dokáže najít nějaké jako vlastně, uh, kategorie. Uh -huh. Třeba, že když je na začátku videa nějaké intro, tak ona vlastně dokáže určit minutu, kde se to intro nachází tak myslím si, že pri tej prezentaci sa spomínalo, že o, ta tá Gemini AI dokáže pomôcť o, vlastně žiakom vlastne pri písaní domácich úloh. Konkrétne tam bola spomínaná matematická úloha, že nie že dokáže akože správne rozoznať výsledok a teda dať žiakový feedback, že či je odpověď správná, a nesprávna, ale mala dokázať aj identifikovať, či, že kde sa vlastne stala chyba. Hmm. Já jsem taky viděl nějaký případ, kde vlastně ukazovali, že to bude nějakým způsobem propojené s YouTube, vlastně jako velkou službou Google, kde vlastně budu moci se té AI zeptat třeba, ať mi řekne nějakou informaci z nějakého videa a ona to vlastně takhle dokáže v tom YouTubeovém videu najít. A Google se už dlhodobo mm, tak považuje za to, že oni budou ten AI líder, hmm. robí všechno, proto investují velmi veľa prostředků do toho mají teda nějaké hmatatelné nějaké výsledky, otázka je že či možno veriť, keďže jako si vzpomínám, ukázalo se, že to bylo fake. Ale do té AI vlastně teď priorita je to vlastně teď pro všechny dá se říct, nebo minimálně pro všechny ty velké technologické firmy takže můžeme se určitě těšit na spoustu nových věcí tady na tom poli i třeba v příštím roce. Okrem těchto dvou spoločností velmi zaujal i McDonald's. Ta teda tiež dokonca, tam myslím si, že spomínala niečo z umelou inteligenciou, ale to nie je to hlavné, čo zaujalo. zaujalo. zaujali expanzívne plány spoločnosti, pretože firma oznámila, že do roku 2027 chce zvýšiť počet prevádzok zo 40 na 50 tisíc a to znamená, že v priemere Otvorí McDonald novou pobočku každých 4,5 hodiny a cílem je vlastně do, do tohto roku 2027 zdvojnásobit tržby na 45 miliard a ta expanzia sa bude mm, konat v rámci celého sveta, ale mm. najviac v Číně, Indii, Brazílii a Japonsku. Takže, jestli to chápu správně, oni hlavně budou expandovat do zemí, kde třeba tolik nejsou ještě, protože třeba v Evropě, v Česku, už jsou asi hodně rozšíření, ale zaměří se i více na Ázii, řekněme. No, myslím si, světa. že i tu si budete moc užívat víc Big Maců, ale, <laughs> ale rozhodně ano, je to tak, že Indie a Čína jsou obrovitanské trhy, kde ten priestor narast je jen stále enormní. Mě zaujala informace o další firmě, kterou už jsme tu i několikrát vzpomínali v dřívejších dílech, a to Spotify. Ty Spotify bude znovu propouštět celkem nějakých 1500 lidí, což je nějaká významná část. Je to 17% jejich, jejich zaměstnanců. No a... Když firma takhle má nějaké škrty, tak na to akcionáři většinou slyší. to slyší, vidí to, srad, vidí to rádi a akcie Spotify na to reagovali růstem. Ono vlastně, když firma propouští, tak člověku se může zdát, že má problémy, hmm. ale ona nemusí propouštět jenom k, k, díky případným problémům, ale třeba, že se že chce restrukturalizovat a ušetřit náklady vlastně. A to se pak vlastně může pozitivně promítnout na těch výsledcích hmm. hospodaření. To je proč ty akce vlastně rostou. Já bych to viděl tak, že vlastně to propouštění už je snaha ty problémy nějak řešit, řekněme. Což je určitě, řekněme, pozitivní zpráva. Samozřejmě nikomu nepřeju propouštění, ale... Tam investory... U těch technologických firm to takhle v poslední, zažili jsme to mnohokrát a teďka se to znovu opakuje. Přesně jako si spomínal u těch technologických akcí, protože tam investory naozaj už podozrievali těto velké společnosti, které naberali tisícky zamestnancov ročně, tak trpeli vlastně tím, že ich práca bola naozaj efektívna. Môžeme spomenúť Facebook, teda Metu, mm -hmm. která ktorá prepustila tretinu zamestnancov, čiže desiatky tisíc lidí a naďalej vlastne funguje dobré Spolo... No, dobré, nejdem konštatovať z morálneho hľadiska, ale funguje efektívnejšie o mnoho, zvyšila, zis, zvyšila ziskové marže a nejaký chod podniku to vôbec neohrozilo. Je to vlastně vidět i na akcích, že jo, mety. Když se, ohlašovalo propouštění, tak akcie zašly růst. Jako nejenom díky tomu propouštění, ale samozřejmě to taky tomu pomohlo. Pojďme se podívat ještě na jednu pozitivnější zprávu, řekněme. Po deseti letech nás vlastně čeká další díl z legendární videoherní série Grand Theft Auto, konkrétně šestý díl a vlastně nedávno vyšel trailer, první trailer tady na tu videohru a ten za pokořil vlastně rekord vzhlednutí na YouTube za 24 hodin. Spojilo se to samozřejmě, jelikož je to Rockstar Games, s nějakou kontroverzí a to, že už vlastně jedna z těch postav, které jsou tam nějak vyobrazeny, tak je hodně podobná nějakému Uh, nějaké reálné postavě z Ameriky a vlastně tady tam, uh, ta postava uh, říká, je to vlastně nějaký American Joker, jestli si správně pamatuju tak už řekl, že bude Rockstar Games žalovat, což není pro Rockstar Games novinka, oni už uh, několika možná i řadě žalob čelili, ale uh, je to opravdu mm, i takováhle reklama je asi reklama jako se potvrdilo už mnohokrát a uh, ty videohry jsou opravdu velmi oblíbené. A největší bude toto GTAčko aj na Playstation 4 alebo, je, alebo iba na 5? Uh, to si přiznám, že netuším, ale co ještě můžu říct, že vím, že se uh, vlastně vrátí uh, do Vice City, což je uh, tretině, Miami. Myslím. Což je Miami. Jakoby Hej. jejich verze Miami. A tam byla GTA 3, myslím. GTA 4 Vice City. Čtvorka byla San Andreas, no ale nie? protože oni to, bylo GTA 3, pak bylo GTA Vice City, Aha, pak ano. bylo GTA San Andreas vlastně a potom až bylo GTA 4, ano. takže vlastně GTA Vice City, tam to bylo původně. Přesouváme se na poslední dvě rubriky. Začneme Babrákem měsíce. Já jsem si vybral za Babráka Lithium. Uh, jehož cena se od začátku roku propadla o 90%, a to díky přetlaku v nabídce. Uh, lithium využívá hodně zejména Čína, a to kvůli tomu, že ho používá do elektromobilů a je i vlastně jeho největším světovým producentem. Ale cena klesla i kvůli tomu, že Peking od ledna dotace na, automobily, na elektromobily teda snížil což vlastně stáhlo dolů litiovou rudu a poškodilo marže těžařů litia. Za mě pokles ceny litia určitě bude mít nějaký vliv na cenu elektromobilů. Nečekám, že se ceny dostanou na úroveň spalováků, ale určitě se elektromobily můžou stát dostupnějším díky tomu. Já za babráka nominuji největší kryptoměnovou burzu Binance. Její zakladatel přiznal, že v podstatě pral špinavé peníze a vlastně končí v čele té největší světové burzy, zaplatí taky pokutu několik milionů dolarů a vlastně tady, to, tady ta zpráva se projevila i na samotné Binance, kdy vlastně Binance bude muset zaplatit téměř 900 milionů dolarů pokutu a vlastně v reakci na to oznámení spousta investorů přestalo do Binance posílat vlastně nějaké své prostředky, aby si je tam mohli směnit, takže na to navázali i nějaké problémy vlastně v té samotné Binance. Zně jako sympatický člověk. Na Bitcoinu se to moc zatím nepropisuje teda. Na Bitcoinu se to, je zajímavé, že uh, loni vlastně v listopadu, nebo vží, v listopadu, uh, nebo př, řekněme někdy před rokem, vlastně byl ten velký skandal okolo té zkrachovalé burzy FTX a v té době se to na Bitcoinu pode, podepsalo hodně, na ceně Bitcoinu uh, cena klesala ale tady vlastně tady takové oznámení v současné chvíli už uh, takový vliv nemá. Takže se zdá, že uh, spíš bych zatím viděl to, že uh, investoři začínají rozlišovat mezi tím samotným, mezi těmi samotnými třeba kryptoměnami a zvláště třeba bitcoinem a třeba nějakými burzami, které uh, vlastně nějak, nějakým způsobem fungují na tom trhu, ale často bohužel. Uh, porušují nějakým způsobem nějaké zákony nebo nařízení. Já ja by som slovenského babraka tisícročia označil nášho staronového premiéra Roberta Fica. Ten mal v podstatě při nastupe do vlády za úlohu znižit veľmi rozvrátené verejné financie, za které mohli tak jeho vlády, tak i naša posledná vláda. Avšak nič také očividně, sa neplánuje. Protože nový návrh štátneho rozpočtu počítá s tím, že v podstatě skôr zobere ľuďom a rozdá inej triede ľudí. Môžeme to tak, môžeme v podstate nejaké hlavné, nejaké hlavné novinky spomenúť. Jednou z najzávažnejších nejakých noviniek, ktorú nová vláda sa chystá schváliť, je znižovanie odvodov do starého dôchodku a do druhého piliera předtím se vlastně od 5,5%, v budoucím roku se to malo zvýšit na 5,75 avšak nová nová vláda chce, aby to byly iba 4 To to se vlastně prejaví tak, že nejenže se ľudia, ktorí sporia na svoj dôchodok, prídu o tisícky eur v týchto fondoch. A taktěž to bude mít velmi nepříznivý vplyv na vývoj těch verejných financí v dalších rokoch. A taktiež můžeme ale vzpomenout, že velmi zlý je ten vysoký deficit, ale zároveň zvyšování odvodů do zdravotnej pojišťovny. A tuto, tuto správu respektive tyto novinky, velmi zle, negativně hodnotia a vlastně nezávislé inštitúcie. Môžeme spomenúť agentúru Fitch, ktorá snížila aj rating Slovensku za to, ako teda vláda pristúpila ku konsolidovaniu verejných financií. Toto zníženie ratingu bude stát Slovensku opět viac peňazí, pretože si budeme na dlopisových trhoch požičiavať drahšie. A to, čo by si mal každý zobrať z tohto, z tohto návrhu, je to, že nemalo by sa, človek by sa nemal už víc spoliehať na štát, protože myslím si, že je v hře to, že druhý pilier sa, může v budoucnosti úplne zoštátnit, aby znižil svoje svoje vrtochy, nebo jak to nazvat, svoje rozdávání určitým skupinám lidí a mal by teda sa snažit postarať o svou budoucnost sám, investovat a tak myslet na svou budoucnost, pretože Štádin ji upravděpodobně nezabezpečí. Já ja jsem viděl, že už uh, probíhají nějaké demonstrace proti, proti té slovenské vládě. Je to tak? Je to tak, v Bratislave myslím, že se zišlo 15 000 lidí a nějaké menší protesty hmm. byly i v jiných městech. Otázka, jaký to bude mít efekt? No, nevím, nakolko tu můžeme být otevření. Myslím si, že jde do tuhého a současná vláda se bude svojich postov držet, jakou jen může. Čiže jediné, kdo nám podle mě může pomoct, z názoru, jste vy, naši bratia Česi a unie. Máte to blízko, my vás tady uvítáme. Děkujeme. Navážeme něčím pozitivnějším a to je naše vůbec nejoblíbenější rubrika a to frajar na závěr. Já jsem si vybral společnost Uber. S touto bylo v letošním roce jako na houpačce, ale ke konci roku se zdá, že akcionáři zase našli nějakou víru v tady tu, řekněme, alternativní službu, No a vlastně ty akcie rostou a díky tomu se Uber dostane do nejznámějšího amerického indexu S&P 500, to znamená, pokud, budete, pokud si třeba budete nakupovat právě tady to nějaké ETF, kopírující tady ten index, tak tam nově budete mít i Uber. Mě zaujmul britský vývojář procesoru ARM, který vstoupil letos na burzu tuším v říjnu a nezahájil IPO příliš dobře. Podobně jako Coinbase třeba od svého prvního vstupu na burzu odepisoval, ale teďka akcie připsali 20% za poslední měsíc, což bylo hlavně díky tomu, že Nvidia plánuje procesory ARM využívat ve svých pokročilých čipech při vývoji umělé inteligence a dá se říct, že se tak na Nvidia tento vývojář ARM svezl, protože Nvidia poslední výsledky měla velmi dobré a od té doby ARM vlastně posiluje. Mojím frajerom na záver v tomto měsíci je Charlie Munger, pravá ruka a spoločník Vorena Buffetta v spoločnosti Berkshire Hathaway. Charlie Munger bohužiaľ nedávno zomrel, avšak myslím si, že je důležité, aby sme si pripomenuli tohto legendárneho investora, který vlastně aj vo velké z veľkej časti formoval investičnou strategiu Warrena Buffetta, ktorý je teda o mnoho viac známy, o mnoho viac uznávaný, ale ten sám teda veľmi oceňoval práve Mangera a to, že asi najdôležitejší je, nejako, ako ho ovplyvnil ten spôsob, bolo to, že Buffett do, kupoval dobré spoločnosti za lacné peniaze, ale vlastne na základe nejakej spolupráce, komunikace s so Mangerom upravil svou strategii tak, že kupuje výborné spoločnosti za peniaze, které jsou, povedzme, že priemerné alebo relativně lacné, že už to nemusí být také lacné, hej? ale už kupujete naozaj výborné spoločnosti. Čiže ta strategia se trochu posunula a tak to nějak by som chtěl zdať hold Charlie Mangerovi. My vám děkujeme, že jste doposlouchali náš vánoční podcast až do konce. Užijte si svátky a budeme se na vás těšit příště.